Hodnotím české a slovenské Minecraft servery. Mám tady seznam několika českých a slovenských serverů s tím, že si pár z nich vylosujeme a ohodnotíme je. A abych to ještě trošku upřesnil, budeme hodnotit dle více kritérií, a to dle prvního dojmu, originality, zpracování a podobně. No a my si jdeme vylosovat první server a první server, na který se podíváme, bude hellmine.cz. První dojem po připojení je poměrně příjemný, protože server nabízí celkem 7 herních módů. A my se společně podíváme nejdříve na Survival Magma. Hned po připojení musím ocenit zobrazení nápovědy, co se vidí málo kde. Spawn je zde hezky přehledný a vše na jednom místě. Co se týká herních prvků, tak se mi zde zalíbily úkoly a dovednosti, které jsou zkombinované s hezkými texturami. Dále musím říct a ocenit, že i free-to-play hráči si se přijdou na své. Dost se mi líbí Bossland, kde mají hráči možnost získat zdarma klíče, coiny a hellcoiny, což je další plus pro free-to-play hráče. Každopádně vzhledem k tomu, že jsem noob, tak jsem si na žádného bosse netroufl. Samozřejmě si dělám srandu, jenom jsem na žádného bosse nenarazil. Dost mě ale zklamalo, že jsem nenarazil na žádného člena admin týmu, což bude dost možná tím, že jsou ve Vaniši. Jako kompenzaci jsem ale obdržel pár rad od hráčů, což potvrzuje to, že je zde dobrá komunita. Taky se mi dost líbí systém rybaření, který může být pro spoustu hráčů dobrým přivýdělkem. Dále se už zde nachází prvky, které už najdete všude možně, ale možná se pletu, tak mě když tak opravte. Jako druhý server jsem šel checknout OneBlock, který podobně jako Survival disponuje přehledným spawnem. První věc, která mě poměrně zaujala a zároveň zklamala, byl systém na enchantování. To, co mě ale zklamalo, je to, že vás enchanter odkazuje na alchymistu, který je v angličtině, což se může stát, ale vypadá to dost blbě. Další věc, která mě zaujala, je free AFK zóna, což se jen tak nikde nevidí. Avšak poměrně velkým zklamáním je neaktivní admin tým na vyšší počet hráčů. Ale jak říkám, kompenzuje to přátelská komunita. Když si tohle nějak celkově zhrnu, tak můžu říct, že bych si zde i zahrál. Dále jsem si chtěl vyzkoušet server Parkour, ale ten bohužel nebyl aktivní, takže jsem dal šanci ještě Skyblocku. Hned po připojení na Skyblock si mě vzal pod své křídla hráč Pepo. Chvíli jsem si myslel, že mě chce zabít, ale dal mi poměrně dost věcí, které se na začátku budou určitě hodit. Musím ocenit zdejší návody, které jsou hezky graficky zpracované a vysvětlené. Dále jsem zde už asi nenarazil na nic moc zajímavého a můžeme si jít server asi celkově vyhodnotit. Outme a lobby je hezky zpracované a server nabízí poměrně dost herních módů. Zklamalo mě ale to, že ne všechny byly dostupné. Takže za první dojem mohu dát 7 bodů z 10. Co se týká vzhledu staveb, celkového designu a atmosféru, kterou mi server dává, mohu dát 8 bodů z 10. Co se týká komunity a Discordu, tak můžu říct, že na první dojem je zde komunita celkem přátelská a za to mohu dát 9 bodů z 10. Co se týká originality, tak je zde spousta unikátních prvků, za které mohu dát 9 bodů z 10. Kritérium free-to-play mě celkem překvapilo, protože zde takový hráči mají spoustu možností. A celkový dojem z gameplaye free-to-play hraní byl poměrně příjemný, takže dávám 8 bodů z 10. Když si to všechno sečteme, tak si Hellmine vyvařil krásných 41 bodů, čímž se bez pochyby řadí mezi velmi dobré servery. A co bych udělal jinak? Určitě bych rozšířil řady admin týmu, protože na takový počet hráčů je to dost špatný. A my si jdeme rovnou vylosovat další server a tím bude mytara.cz. První dojem po připojení je poměrně zajímavý, protože zde využívají trošku neobvyklý design. A úplně nevím, jestli se mi to líbí nebo ne. Každopádně lobby je hezké a přehledné. Líbí se mi možnost vyzvednutí každodenní odměny a gadgetů. Server celkem nabízí 5 herních módů a my si společně tentokrát podíváme nejdřív na OneBlock. Rozmístění spawnu se mi moc nelíbí, každopádně oceňují návody, které jsou všude okolo. A abych řekl pravdu, tak jsem zde zatím úplně nějaký extra prvek nenašel. Ale musím ocenit možné denní odměny pro free-to-play hráče. Dále je zde hezky zpracované menu, kde můžete najít vše potřebné pro hraní. A ještě jsou zde celkem dost zajímavé kolekce, takže přece jenom jsem celkem dost překvapený. Další server, který si společně prohlídneme, bude Survival RPG. Rozmístění spawnu je zde opět podobné jako na OneBlocku, ale 100 lidí 100 chutí. První věc, která mě zaujala a zároveň zklamala, jsou dungeony, které bohužel nefungují. Možná se ale pletu a jen k tomu přistupuju špatně. Každopádně jde hlavně o ten první dojem. Posledním serverem, na který jsem zavítal, byl Slime Fun a musím říct, že mě dost překvapil. Spawn je zde totiž přehledný a vše je hezky u sebe. A jsou zde opět dostupné denní odměny pro free-to-play hráče, takže za mě super. Já bohužel samotnému Slime Funu moc nerozumím, takže do toho nechci moc kecat, ale na první dobrou to vypadá fakt dobře. Také se zde nachází AFK zóna. No a nyní si všechno zhrneme. Outme a lobby je zde hezky provedené a co se týká výběru serveru, tak si myslím, že si zde každý z vás najde to svoje. Takže za první dojem dávám 7 bodů z 10. Stavby, design a celkový vibe, který mi server dává, je trošku zvláštní. Přijde mi to barvami dost přeplácané a je to taková menší diskotéka. Takže za to dávám 6 bodů z 10. Komunita mi zde přijde přátelská, alespoň jsem narazil na nějakého člena admin týmu. Takže za to dávám 8 bodů z 10. Originalita a unikátní prvky jsou věci, které zde určitě nechybí, takže za to dávám 8 bodů z 10. Možnosti pro free-to-play hráče jsou zde celkem zajímavé, ale je zde dost věcí, které bych ocenil free. Ale to je zase můj názor a za to dávám 6 bodů z 10. Po součtu všech bodů jsme na 35 bodech, čím se mi teda řadí mezi velmi dobré servery. Každopádně berte moje hodnocení s nadhledem, protože se jedná zcela o můj osobní názor. A třeba jsem k tomu přistupoval špatně. A z hlediska budoucnosti se nemám problém na jakýkoliv ze serverů podívat ještě jednou a lépe. Pro další hodnocení zanech odběr a like.